Rodačka z Plzně Andrea Sestiny Hlaváčková odehrála na okruhu WTA v roce 2017 celkem 8 singlových zápasů. Její prioritou bude v této sezóně výhradně čtyřhra. Já jsem se rozhodla před letošní sezónou, že se singlem končím a budu se věnovat hlavně čtyřhře, jenom čtyřhře. Ale samozřejmě já na ty turnaje přijíždím o pár dnů dopředu, do kvalifikace se přihlásím, zapíšu a pokud se do ní dostanu většinou náhodou, protože jsou to velké turnaje, na kterých bych se rankingově už nedostala, ale někdy se prostě na poslední chvíli ještě dostane i někdo, kdo je tam na místě. No tak si zahraju, je to pro mě ten nejlepší trénink, pokud si můžu v přípravných dnech zahrát singla na zápasovém kurtě se zápasovými míči v tom prostředí, tak nemůžu být líp připravená, ale rozhodně program a veškeré priority budou na debla a mě ten single ani moc nechybí. Všeobecně se ví, že deblistky si nevydělají takové peníze jako singlistky. Jak je čtyřhra finančně atraktivní? Pokud bych měla mluvit za holky, které mají rozjetou singlovou kariéru, mají šance na singlové úspěchy, mají na to ty ambice a jdou do toho, tak se to samozřejmě nedá porovnat. Oficiálně se ví, že prize money jsou rozdělený 80% ku 20%. Takže tak to je ve všech turnajích, ale samozřejmě já, když jsem loni byla kolem 200. místa na začátku sezóny, tak jsem si řekla jasně, že moje priorita bude double, v kterým jsem už dlouhodobě na úrovni top 10 a mám tam šance vyhrávat velký turnaje, vyhrávat hodně zápasů, což je pro mě prostě hrozně důležitý, objíždět ty turnaje, mít ty pozitivní emoce z toho a užívat si to tímhle směrem. A samozřejmě, že to pak přináší i tu finanční odměnu. V minulosti o debly nebyl takový divácký zájem jako v současnosti, ale popularita čtyřhry u fanoušků stoupá. Myslím si, že na to měla obrovský přínos Martina Hingis, která se objevovala teď na všech turnajích po dobu několika let a na ní opravdu lidi jdou a táhne. A ukázala trošičku tomu divákovi tu doblovou hru, strategii, že to je opravdu zajímavá věc a že někdy se to určitě dá nejenom srovnávat se singlem, ale i že to je třeba zajímavější, některé zápasy. Na dvouhru a čtyřhru se trénuje rozdílně. Jak a v čem se příprava liší? Daleko méně trénuju singlový body, to už úplně minimálně. A to jenom, abych si zažila neustále ještě pohyb po celém kurtě, protože to je ten největší rozdíl pro mě, přeběhnout celý kurt několikrát a přizpůsobit tomu ty nohy. A jinak daleko více pracuje na service return, daleko více pracuje na pohybu na síti. A já jsem letos třeba hodně pracovala na takovém detailu, což je vracení se zpátky na smeč. To je věc, na který určitě singlistky tolik nepracují, ale mě tam chyběla v té hře a jsem často byla nalepená na síti a loboval mě každý druhý. Takže to si myslím, že jsem zlepšila, že mi to hodně pomáhá. A takovýhle věci, start na míč a tohle, to je asi stejný se singlistkami, ale celkově prostě trénuju v deblové části toho kurtu a taky často trénuju ve čtyřech, vyloženě debla. Na turnaji chodíme hrát hodně tréninkový debly, takže to samozřejmě singlistky nedělají. Zopakovat úspěšný rok 2017 bude pro Andreu náročné, přesto si dává jen ty nejvyšší cíle. Chtěla mířit na ty nejvyšší mety, ale jak jsem letos si oskoušela, tak jakýkoliv očekávání nepřináší úplně ovoce. Takže do toho půjdu zase s velkou neznámou a s očekáváním akorát toho, že pro to udělám maximum a doufám, že s parťačkou si sednem a že to bude týmová práce a něco, co jsem asi ještě nezažila v tom směru, že budeme obě deblistky, to by se mi na tom líbilo.